je najstarší a pravdepodobne najvitálnejší súťažiaci v show Československo má talent. Už roky obchází různé castingové soutěže, kde si chvíle čekání zkracuje balením dam všech věkových kategorií. Já nejraději zpívám na jazeře. Na jezeře? Na jezeře. Tam je jazero, víte? A tam ty holky leží, víš, a na sebe nic nemá. Já noci nepoznám. A vy na lodičke sa tam dostredu. Áno, a ja musím o to krajšie spívať, rozumieš? To je jasný. Ale náhodou, že majú to prikryté, rozumieš ma? A keď zaspívam, taliansky, bo nemecky, anglicky, tak to sundala aj hned. Tak ona hned, že kde je to, a zhodí to dole, a ja to mňu zobaví. A škoda, že nemám hotové moje dva surfingy. Ja mám dva surfingy, víte? Vy surfujete? Surfujem, áno, ale na brehu. No, ale takto. Dobrý večer. Dobrý večer, boskávam. Tak keby ste nás domali pre mňa nejaké otázky, tak hlasnejšie troška by ja počul, víte. Jak se menujete? Už som tady utahaný od rána, víte, tak spívam, čo budem môcť, no. A dneska nám zaspíváte co? No, sa pokusím zaspívať od Pavarottiho. O sole mio. No keď sa mi to podarí, lebo som veľmi utahaný, lebo som tu od rána, víte, a tí roky, tak to už je troška také problematické. No ale ja sa pokúsim, dobre? Dobre. Tak môžem začať? Áno. Áno. O sole, o sole mio, san fronti a te, san fronti a te. Anno, tu sole, che upalo o sole mio, stan fronti a te, a tak dal. A tak dal. Bylo to, pane Makito, zajímavý, protože vy jste si to trošku předělal do žalmu. No tak to může být. Ne? Trošku. A je možné, lebo už jsem tu od rána, víte? No ne. A jsem utahanej. To mi to čeká. Já, ale cesto všetko já, když si zaspívám třeba i česky, tak krásnou písničku. Ne, to máte pravdu. A druhá věc je, víte, kdybyste postoupil do dalšího kola, tam se čeká ještě díl. Já neslyším dobře, nevím, já vám... Kdybyste postoupil do dalšího kola, tak tam se čeká ještě díl. Tak co můžeš robit, ne, přátel, co povíte na to, že? Nový komik, člověče. Já si myslím, že to je součást toho vystoupení, ale to je také skryté, víš? Tak já nevím. Tak mám hovoriť, alebo ne? Proste, tak ja hovorím, čo hovorím, no tak... Je to tu a vy už rozhodnete, čo spravíte, že? No vidíš, no to čo môžem. My vám v každém prípade moc poďakujeme. Ďakujem moc kráte. Líbam ruce.